Já vás zdravím, jmenuji se Filip Kovářík. Já jsem Jana Barčuková. V dnešním videu vám představíme dostupnou chatu v Masečíně v klidné lokalitě. Pojďme se na ní podívat. Voda ještě. Hned se vrátím, jo? Ta dává. Nes vodu. Chata je vytápěna elektrickýma přímotopama. Kdybyste měli zájem, můžete si zprovoznit i tyto kamínka. A zde jsme v patře určenému ke spaní. A dobrá zpráva je, že tato komunikace se udržuje celý rok. U chaty je sezónní hospůdka. Když se chlapi rozhodnou natáhnout sud, tak máte i pivo. Děkujeme vám, že jste se podívali na video až sem. Sledujte nás na Facebooku, YouTube a Instagramu. Těšíme se na vás na pivnice.